dalšího videa a dneska si zahrajeme Minecraft single player. Tak, jdeme si vytvořit svět. Může se jmenovat YouTube a dáme si bonus chest. No, si jich nebudeme dávat žádnej a dáme Create New World. Se nám to vytváří. Tak, a doufám, že mě to hodí nějaký dobrý spawn. Třeba někde u jeskyně by mě to mohlo spavnout. No. A? Už to bude? Že by? Jo, máme to. No, vypadá to pěkně. Vezmu tady věci. Tročky si poberu. Tu čestku taky. A hned tu máme dýně. Tak si vykraftíme sekerku a vytěžíme je. Tak. Vytěžíme dýně. Já ještě trošku zvýším zvuk. Aspoň takhle. Tohle bych chtěl udělat takovou sérii. Každá série bude mít, každý díl té série bude mít asi tak těch 10 minut. 10-15 minut, no. Tak. Já si tady vytěžím dřevo nějaký. A budeme se tady porozhlídnout. Dobře, zoví dřevo je celkem pěkný. A další dýně. Chceme je brát vůbec? No, ale vemu je. Jinak promiňte za ty zvuky, to tady dělalo nějaký auto. A mám tady otevřený okno. Tam vidím nějakého králíka. No, zabíjet nebudu. Tady vidím dalšího králíka, jinak nic asi. No. Tak. To je pěkný rybníček. Jo, tady si postavíme barák. Toho rybníčku. Protože je to pěkný. Akorát to tu osekáme ty stromy. Trošku. Tak. A jestli chcete další díl, tak tu musí být tak tu musí být těch tak 15 lajků. Tak. Jo, vykraftil jsem si další crafting, který vůbec nepotřebuju. Si nějak začneme dělat ten baráček. A potom půjdeme do té jeskyně. Tak. To je pěkný březový baráček bude.
Tak. Teď uděláme střechu, akorát tohle ještě zničíme, protože by nám tu vadilo samozřejmě. V tomhle díle si myslím, že tak stačíme možná tak nějak trochu dostavit ten barák, potom to nějak ještě doděláme a kouknout se možná do té jeskyně tam. No, asi jo. Střechu bych si udělal asi v screenu. No jo, tu střechu uděláme v screenu. A spíš jdeme do té jeskyně. Aha, tak ono tu nic není. Tak si aspoň natěžíme nějaký cobblestone na kamenné věci. Tak. Jak promiňte, že to tak nekomentuju, ale no, tak před chvílí jsem začal s YouTubem, že jo, takže to doufám omluvíte. Tak jdeme si udělat nějaký ty kamenný nástroje a meč. No. Uděláme si kamenný meč. Potom si uděláme kamenný krumpáč, jsem chtěl říct, a místo toho jsem udělal motiku. Takže takhle. A sekerku. A lopatu. A lopatu takhle. No. No, tak já ještě nějak dostavím ten barák trochu. No. Takže já si jdu udělat ty schody. No, 20 schodů. Prozatím by mohlo stačit. Počkej, akorát si dáme nějaký blok. A na to takhle dáme. A jde se stavět. Ty schody, jak se takhle otáčí, to mě celkem sere, jako upřímně. Tak. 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 Jak si sem dáme ještě ty točky. A mohli bychom udělat podlahu. Třeba z cobblestoneu zatím, potom bychom to udělali třeba ze stone bricku nebo ze stoneu. Tak, to tu hezky vytěžíme. Ještě budeme natěžit nějaký ten cobblestone. A jsme to mohli udělat celý z koblu. Tak, najím se. A jdeme těžit trošku ten kobl. No, už natáčíme 10 minut. Já bych to asi tak řekl na těch 15 minut.
tak. Takhle, tady hezky vytěžíme trochu. No, by mohlo už možná stačit, no ten barák, no, i když. Ale jo, to bude stačit. Ne, tak ne, tak ne. Tak nebude, no. Trošku mě to buguje, já vůbec nevím proč. No trošku asi tím, že natáčím. Mám zatížený procesor, všechno. Takže asi tak. Mě to ten počítač zvládá jako úplně akorát. Já mám notebook. Tak můj notebook budete mít v popisku videa. Já vám tam dám odkaz a můžete se na něj podívat. Byl levný, stál jenom 8 000. Takže tak, no. A už se stmívá, tak já si myslím, že je čas to ukončit. A je takhle v baráčku nedostavěným. Tak, jestli se vám video líbilo, tak dejte like a odběr. A jestli chcete pokračování, tak tam dejte 15 lajků a čau.